No tak pojďme, přesně na silnici. Se zavřenýma očima. Kdo potřebuje vidět, co se v té hře děje? To prostě... No problem, mít zavřený oči. Teď čau čau, mé jméno Dominika, vás vítám u dalšího videa z GTA 5 Online a dneska pojedeme opět šílený závody. Šívaný závody už nějak dlouho nebyly, takže samozřejmě Minikl musí tak nějak jakože natočit další díl, přesně tak. A proto tady máme teda další díl šívaných závodů. Jsme tady jenom dva, protože ostatní lidi se nějak nechtěli připojit, psali mi, že prostě jim to nejde, takže bohužel prostě jsme tady jenom dva, ale to nevadí, protože v dalších závodech se, za chvíli se připojí určitě spoustu dalších lidí a tady toho týpka, viděli jste to, jak jsem to udělal? Vůbec nemám ponětí. Tak tenhle ten závod, to musím připravit ruce i na, na číslička. Abych mohl, víte jak, otáčet s motorčičkou a tohle. Není úplně sranda lidi, já nejsem vůbec na tohle to zvyklej. A ten člověk je evidentně hodně, hodně dobrý. A to samozřejmě nás nezastraší lidi, to nás nezastraší. Tak už jsem myslel, že se vysekal, ale nevysekal. A já vždycky, když jsem jakože na chvilku první, tak jsem vždycky tak jako zpomalil. A kvůli tomu, třeba teďka jsem zase zpomalil, a kvůli tomu asi prohrávám lidi. No tak, to si ze mě děláte srandu, já spadnu taky. On spadnul, já jsem spadnul. Ale? Ne. Jo. Jsme první lidi, jsme první místo, přesně tak, patří Miniklovi, tak jak to má být. A jedem dál, tohle je vážně šílený, tohle na motorce by se asi, no, asi jo, asi se to má jezdit na motorce, samozřejmě, že se to má jezdit na motorce. Přemýšlel jsem o tom, že tady u toho závodu bych nastavil auta, ale asi by to úplně dobrotu nedělalo, protože v tom jednom místě, jak tam byly jakože ty malinký uličky, nejsem si úplně jistý, jestli by tady to někdo s autem zvládnul, samozřejmě jsem si jistý, že někdo z vás, co se na to koukáte, by to samozřejmě zvládnul. O, dobrý, tak tady to chtělo malinko přibrzdit, protože... Tak tohle to je hodně teda šílený v této rychlosti. Já se vám musím přiznat, já jsem GTAčko už chvilku nehrál, v podstatě jsem hrál naposledy... Dneska, ale naposledy před dneškem jsem ho hrál, když jsem naposledy natáčel, takže to je hodně před dlouho, možná že před dvouma týdnama, nebo před třema, no prostě tak nějak jsem vyšel z toho cviku ježdění závodů. Prostě dřív jsem jezdil závody často, teďka už závody zase tak často nejezdil jsem, teďka samozřejmě zase budu, ale takže takhle to je, jinak tady ten závod si myslím, že je hodně super, jen ten člověk je na nás moc slabý soupeř, bohužel. Ten člověk je na nás moc slabý soupeř a zdá se, že jen, že to jako, že by nás mohl dojet, tady nějak moc nehrozí, tak je, víte co, počkáme na něj. On tady zase na rovince bude rozjetý jak blázen, takže já už jedu. Protože on by mě jinak předjel úplně jako zase megózně a... My jsme na něj chtěli jenom počkat a dát mu určitou šanci a ne ho nechat nás předjet a v podstatě zahrabat sami sebe. To jsme nechtěli. Takže vidíte, už nás dojíždí, protože on je víc rozjetý prostě. Ale předjet samozřejmě se nenecháme. Jo, má nás jenom tak, jakože nás dojel. To jsme přesně chtěli, vidíte, jak se to skvěle odhadnu, jo. To je prostě, to jsou ty zkušenosti. Tak, jo, tak to byl úplně perfektní manévr, musím se pochválit, on ovšem samozřejmě není... Vidíte, jak je za mnou? Vidíte, jak je hnedka za mnou? V podstatě cokoliv já jakkoliv v podstatě udělám, tak on je hnedka za mnou, jo? A teďka jako... No, on jako se chce strkat malinko, není to tady nahoře? Jo, ono to je tady. No, ono bych měl jezdit asi po cestě správně, že jo? Teďka teda, jestli se vysekám, tak úplně končím. O! No tak mi Nikle, jo, pojďme, on mi naprosto ujel, ale mohl by na nás taky počkat, ne, jako on není za stolik napřed, tak pojďme, teďka to dáme,
No tak je teď. Tak tady to začíná být opět akční, protože ten týpek samozřejmě se jen tak nenechá odradit a teďka už je na té pozici, kde je jako yes, máme to tady, máme teda kopec jak blázen. Tady máme kopec jak blázen a já jsem na něj neměl čekat, protože tady už to vážně sranda není. Tady už to vážně sranda není a ten člověk nám naprosto nám ujel, ale nevadí. Protože předtím nám ujel taky a co? My jsme to zvládli, takže to zvládnem opět, teda zkusíme to. Hele, on nejspíš se mu něco stalo. Ne, ono se jede asi dolů. Ono se pak asi vrací a jede dolů. Nebo co to dělá? Ne, buď to si řekl, že jakože dneska je prostě počasí na to si jíždět dolů z kopečka a prostě uprostřed závodu si jel dolů. Nebo možnost číslo 2. Zjistil, že Miniku je prostě moc super youtuber na to, aby ho nechával prohrávat. To si děláte srandu, co se stalo? Ono to vážně musíte brát těma rohama. Are you fucking kidding me? This is too much. Co to je? Z tohohle mám prostě já dost, jo. Tohle mi vůbec mozek nebere. Já vůbec, jak je to rychlý, tak vůbec nevím, jestli jedu dobře. Popravdě bych řekl, že se celkem držím, ono to asi není zase tak hardcore. Spíš člověk si s tím nechtěl dávat moc práce, tak to dává jenom takhle těsně. Teď jsem málem vylítnul, těsně před checkpointem, ale máme checkpoint. Máme checkpoint. A jedem dál, dámy a páni, blíží se další checkpoint. Prostě bych se podíval, kde je ten člověk, ale na to teďka není čas. Vsaď se všechno, lidi. Cíl se blíží. Já ho vidím. Vidím ho, lidi. Tak pojďme, všechno nebo nic, pojďme. Už dokonce vidíte sluníčko, takže už ty kousíčky si nic nejsou černý. A dámy a páni, první místo je tam. Woo! Nechci nějak jako podezřívat z mapy, že se stalo něco, co se asi stát nemělo, ale tohle není úplně normální. Každopádně vítejte u dalšího závodu. Fuck. Tak tohle jsem v skutku nečekal. Tady ta mapa evidentně není úplně snadná. Tak tahle mapa je hodně věcí, ale snadná není rozhodně. Takže teďka už to, no samozřejmě, on to zvládl hnedka. Nevím, čemu se vůbec divím, že jo? Co tu je tohle? Vítězíme! Teď tady nic není tady. Já mu věd vnitřkem. Já jakož závodu jezdím poměrně hodně, tak bych měl být v tomhle tom docela zkušený, ale ty závody většinou bývají s autama a tohle, nevím jestli jste si toho úplně všimli, jsou motorky lidi a na tuto já asi úplně zvyklý nejsem. On je zase první lidi. Tohle dáme. Pojďme. Jo. Oh. Too fast, too furious. Proskokujeme taky barákama. Ne. Můžem vystoupit? Nemůžem. On je za náma. Byl za náma chvilku, viděli jste to? Takže jsem se dostal před ní na chvíli. Tak pojďme. Oh. Pneumatiky. Tak dobře, fajn, je to asi velký problém. Nevadí, máme miliony pokusů, kterýma si to můžeme teda zkoušet. Každopádně náš oponent je malinko, řekl bych, že lehce, lehoučce zdatnější než my. Ale jenom lehoučce, pojďme. Řekl bych, že zas tolik ne, protože teďka se taky respawnoval, takže zase tak špatně na tom být nemůžem. Tak pojďme. Tak, co se děje tady?
tady mám propadnout také touhle dírou. No, myslel jsem, že se malinko rozjedu, místo toho to napálím do té stěny, takže... Moc jsme se nerozjeli. Tady se asi už nepůjde nikde vyjet tam nahoru. Ne, nepůjde, takže rychle respawn. A... O! Je to tam! Vzali jsme checkpoint a Minicle entered first place. Řekl bych, že Minicle tak nějak jako lehce, jenom lehce, lehoučce obsadil to první místo, tak nevím, co tady s tím pan Šiška, nebo jak se jmenuje, myslím, že pan Šiška, nerad bych mu samozřejmě zkomil jméno, počkat. Yes. Jak se jmenuje, ale myslím si, že by se s tím jako měl poprat, každopádně mám takovej lehkej pocit, že Minicle je na první příčce, cože, co se stalo? Jo, aha, ono tady už máme totiž cíl. Pojďme, tohleto je motocross. Dámy a páni. Ohoho, možná si teďka říkáte, kladete si možná jednu drobnou otázku. Minicle, proč jsi v tomto závodě sám? Rozhodl jsem se, že tenhle ten závod si dám sám. Víte proč? Protože tenhle ten závod je moc těžký na to, aby to hrál někdo se mnou. Tím pádem bychom ho nikdy nedohráli. No tak dobře, tak se vám přiznám. Často mi samozřejmě píšete, kdy bude další díl GTAčka? Prostě všichni chtějí díly z GTAčka. Ano. Já bych taky rád točil díly z GTAčka. Jenže je tu lehký problém. Natáčet GTAčko je poměrně náročný, protože já bych sem rád někoho invitnul, ale ono to nejde. Ono to nejde, lidi. Já někoho invitnu a víte, co mi to napíše? Víte, co mi to napíše? Napíše mi to blocked. Prostě já někoho invitnout nemůžu. Chápete? Já nemůžu nikoho invitnout. Jsem tady sám. Všichni mě opustili. A v tuhle tu chvíli hrajem úplně sami. Nikdo tu není, samozřejmě. Minicle si vystačí sám, Minicle tady nepotřebuje žádný hráče, jo, takže no problem. Vidíte, jak jsem tam úplně landnul, úplně přesně na tu silničku, to bylo krásný. Oh, tak pojďme, spirála smrti, lidi, spirála smrti, doufám, že se to udělá samo, neudělá. Tak tohle to nebylo úplně jako přesně tak, jak jsme to chtěli. Pojďme, spirála smrti, jdem na to. Tak uvidíme, teďka už to zkusím, jakože budu malinko zatáčet. First person, fajn. Děkuju za radu lidi, hned si dám first person. V tomto 100% zvládnem. Sice vidím naprosto kulový, ale rozhodně to zvládnem, takže... Jo, ale pořád vidím víc než bez toho, takže... To bylo schválně, málem jsem bouchnul. Když jsem dopadnul na ten zadek, tak jsem si říkal, no to by mohlo bouchnout, ale nebouchlo to. Nebouklo to. Tak teďka nevím, jaký chci mít pohled. Chceme mít tenhle ten oddálený. Dobře, dáme si tenhle ten oddálený, skočíme to tady takhle pěkně z kraje. Je to tam. Tak, tady bude otočka. Krásný, ne? Ani jsme v podstatě nezastavili. To se mi líbilo. To byla profesionální otočka. Teďka lidi řízení jednou rukou. No problem. Klidu se napijem, jedem dál, žádný jakože na chvilku to zastavím nebo tak. Zaběhu přehodíme na first person. Spadnul jsem samozřejmě schválně pro efekt, abyste měli pocit, že ta mapa je těžší. Jo. A protože samozřejmě já jsem tak dobrý závodník, že já bych nikdy omylem nespadnul. No, tohle bylo taky schválně, když tak jo. Kasíno, zdravím svý kolegy z kasína, čauko. Tak jo, a jedem dál. Já bych byl rád, kdyby se to zvedalo do skokánku, ale zdá se, že se to... tady se to zvedá do skokánku, tak pojďme, přesně na silnici. Se zavřenýma očima. Kdo potřebuje vidět, co se v té hře děje? To prostě... No problem, být zavřený oči. Ještě jednu věc bych chtěl říct. Tohle to nejde dát na první pokus. Vždycky se musíte zastavit, promyslet si to rozjet se pomalejc.
dát si first person, protože když si ho dáte za běhu, tak se to nepočítá. Prostě ta hra řekne, ne, minikle, ne, to neuznávám. A tohle to samozřejmě taky nejde dát na první pokus, jo, jestli jste si třeba všimli, tak tohle jsem taky na první pokus. A tohle to vypadá úplně epicky to vypadá. To vypadá vážně naprosto epicky, jo, úplně, oh, jak je to zatočený. Wow. Nádhera. Tak schválně, teďka, jestli dáme takový ten drift, aby jsme ani nezastavili, tak to byl přesně drift, který jsme nechtěli. Úplně jsme se zastavili, naprosto jsme se zastavili. Nevadí. Tady máme obchodní stánky, zdravím páni obchodníci, ale já musím jít dál, je mi líto a rád bych si od vás koupil nějaký banány nebo pomeranče. Možná bylo trošku brzo přepínat do first personu, ale... Jo, zdravím. A protože my to nebudeme dělat jako ostatní, tak projedem cíl opačnou stranou, dámy a páni! Je to tam. Jen tak úplně mimochodem. Tohle to je plocha, kde si vybíráte auto. Myslím si, že to tam je jakože celkem vhodně umístěný, jo? Tak, teďka mě napadla jedna taková věc. Tak nějak jsem se jakože lehce zamyslel nad novým patchem, o kterým všichni samozřejmě mluvěj. A došla mi jedna věc. Víte, proč se na mě ty lidi nemůžou připojit? Protože já ten patch nemám nainstalovaný. Teď jsem na to přišel. Takže teďka si promluvíme o tom, jaký věci v tom patchi jsou. Samozřejmě jako člověk, který si zjišťuje zásadně informace dopředu a ví všechno dřív než ostatní, samozřejmě, že nevím vůbec nic. Si teda řekneme něco, co je v tom patchi. Takže, měly by být 4 nové budovy. Mělo by to být něco jako kanceláře. Tím pádem můžete si koupit v podstatě Maze Bank. Říkáte si, cože? Není to blbost? To jsem si říkal taky. Pak jsem se podíval do hry a ve hře samozřejmě nic nebylo. Evidentně jsem zvolil mapy, které jsou lehce nad moje schopnosti. Zkusím jet vážně rovně. Jo, musíte se držet víc vlevo, než to vypadá. Jo. To je schválně. A cílek máme tamhle. V podstatě jsme nebyli ani až tak daleko a jdem na to znova. Protože tuhle tu výzvu teda nás nenecháme takhle překonat. Zkusíme to ve first personu, třeba budeme mít více štěstí, nebudeme, samozřejmě že ne. Hádám, že ještě bouchnu, nebouchnul jsem, dobře. No, ale zpátky k tomu patchi, takže by měl by obsahovat nové auto. Mělo by to být úplně nový Lambo. To mi připomíná jednoho člověka, co mi to psal do komentářů. Psal mi to v té chvíli, kdy jsem točil tu projížďku Lamborghini ve menu, jo, určitě všichni víte, o čem mluvím. Tak pod tím mi psal, proč si nekoupíš to nové Lambo? A já si říkám, nový Lambo? Asi bude nějaký update. Samozřejmě se mi nic nestáhlo při zapínání hry. Tak si říkám, to je divný. No, asi jsem to stáhnul, ani o tom nevím. Samozřejmě, zvládli jsme to, jo, nečekaně. Ne, dělám si srandu, jsem z toho nadšený jak blázen a vůbec jsem to nečekal. Ale, takže, ve hře jsem samozřejmě nic neměl. Nechápu, proč se mi ten patch nestáhnul, pravděpodobně, tady je Rockstar, nechce, abych já mohl natáčet další videa, jo. Takže, nejspíš to je ten důvod, proč tady v tom díle jsem byl úplně sám. A ještě s jedním týpkem, který je pravděpodobně stejný exot jako já a nemá stažený ten patch. To bude pravděpodobně ten důvod, proč dneska hrajeme sami. Abych to teda dořekl, takže by tam mělo být nějaký nový auta. Dokonce jsme si s bráchou teda, nevím co je na tom pravdy, ale všimli, že ještě bez toho, aniž bych si stáhnul nějaký update, tak ve hře jsou nějaký auta upravený. Přišlo mi a brachovi nejspíš taky, že ty auta jsou jako kdyby udělaný do větších detailů a dokonce asi 2 nebo 3 mi přišly upravený.
Nevím, co je na tom pravdy, každopádně mě opravdu, ale opravdu zajímá váš názor na tady to a pokud o tom cokoliv samozřejmě víte, tak budu strašně šťastný, když byste mi to napsali do komentářů a sakra, tady tu část této mapy upřímně od celého svého srdce nesnáším. Tak pojďme. Musíme jet mnohem víc vlevo, než to vypadá. Mnohem víc vlevo, takhle už moc ne! To mi připomíná, že v základním nastavení tady z toho závodu byl non-contact a minikl. Jo, dáme kontakt, protože to samozřejmě je všechno pro mě moc easy. A už se tady patlám nejméně půl hodiny tady s tou pitomou mapou. A nejsem schopnej jí za boha dokončit. Pojďme. Tak to se zpředved, minikle. To se zpředved, v pravý čas to dokončím, jinak by u toho videa všichni usli. Tak jo. Konečně je to hotový, konečně. To už jsem myslel vážně, že tohle to nikdy nedodělám. Čau, Rampo. Bylo to s tebou pěkný, ale už doufám, že tě nikdy v životě neuvidím. I tohle se vám může stát, když jedete úplně sami. Já popravdě s tím Zentornem úplně jako nejsem moc kámoš. Minulým videu, myslím, že, nebo předminulým, nebo minulým, nebo možná minulým, jsem Zentorno chválil, ale zas tak kámoš s ním popravdě nejsem, protože jsem zvyklý na Entity XF, nebo King Dovla Blan Agera R, nebo možná One 2.1. No prostě jedno tady z těch aut od značky, kterou nedokážu vyslovit. Každopádně pokud chcete v příštím díle ukázat něco z updateu, rozhodně není problém, pokud byste měli zájem, stačí napsat do komentářů. Já vám děkuji za sledování, uvidíme se u dalších videí, já se s vámi učím a zatím čau čau!